Obyvatelé Možděnice, obce Vysočina a jejich přátelé se sešli v neděli 1. prosince při slavnostním nasvícení vánočního stromu. Slavnostní rozsvícení vánočního stromu pořádá každoročně místní sdružení dobrovolných hasičů a stejně tak tomu bylo i letos. Akce se konala na prostranství u autobusové zastávky, kde se sešly spousty malých i velkých návštěvníků z Možděnice a okolí. Počasí se vyřádilo už v pátek a první adventní neděle byla pro příjemné setkání jako stvořená. Všichni občany Možděnice, jejich přátelé, kamarády a známé z nedalekých obcí přivítala starostka sboru dobrovolných hasičů paní Jana Bačkovská. Přiblížila se opět doba vánočních svátků a já jsem moc ráda, že můžeme společně zase rozsvítit vánoční strom. Dnešním dnem začíná advent. Advent to je doba čekání na ty nejkrásnější svátky v roce. A já vám přeju, aby ten váš advent byl pokud možno klidný, prožitý bez stresu. Přeji vám šťastné a veselé Vánoce a do nového roku hlavně hodně zdraví, štěstí a úspěchů, jak v osobním životě, tak v práci. Pak už následovalo pásmo vánočních písní a kolet, které si pro tuto slavnostní příležitost připravili děti a mládež z Možděnice. Syna porodila čistá Panna, jesličky vložila Krista Panna, jej ovinula a zavinula, jej ovinula a zavinula, plenčička má. Němuž to anděle z nebe přišli, i také pastýři soudce sešli. Jeho vítali, jeho chválili, jeho vítali, jeho chválili, dary nesli. Po velkém a zaslouženém potlesku pokračovali všichni k ozdobenému stromu, který se po odpočítání rozsvítil. Paní Jana Bačkovská poděkovala všem, kdo přišli a kdo se na přípravách akce podíleli a pozvala je na občerstvení do místního hostince. Snad každý přinesl nějaké občerstvení, na stolech bylo připraveno cukroví, perníčky a spousta dalších dobrot. Nechyběly ani výborné, dobře vyuzené klobásky nebo bramboráky, pro děti čaj a pro dospělé svařené víno. Sedělo se, povídalo, plánovalo, příjemné posezení pokračovalo až do večerních hodin. Setkání s koledami a rozsvícení stromu se povedlo a čas adventu a přicházejících Vánoc v Možděnici může začít.